Takže nakonec s pomocí jednoho kamionáka, který jel v pravém pruhu a pozdržel to kousek jakoby diagonálně za mnou, tak se povedlo oba pruhy docela hezky rozjet. Právě jsme vyjeli ze zúžení, který tady bylo do jednoho pruhu. Samozřejmě, že se našli ještě řidiči, který na mě troubili, a asi pět řidičů, včetně teda jednoho nákladňáku, ne kamionu, ale nákladňáku, třeba půl tunky, mě podjelo zprava. Nicméně si nepomohli vůbec k ničemu, prostě byli jenom o 15 metrů vepředu přede mnou, ale oni popojížděli, já už ne, a ty lidi, kteří byli za mnou, taky už ne. Všichni jeli, sice na jedničku, na dvojku, podle toho, to je dobrý tomu uspůsobit, když vidím, že se příliš blížím tomu, co stojí někde vepředu přede mnou, a brzdový světla v dálce přede mnou u těch aut, co stojí, ještě furt svítěj, no tak tam s meziplynem dám jedničku a ve chvíli, kdy se to jako rozjíždí, tak tam můžu dát dvojku. U toho naftového auta na dvojku krásně, to jede samo, u benzínového si to musí člověk lehce držet pod plynem, není potřeba, ale moc, jo, a krásně to jede. Důležitý je, že se celá ta kolona dá do pohybu, rozjede se, a je to potom mnohem jednak příjemnější, než pořád se rozjíždět a brzdit a furt řadit a vyřazovat. Tady to mají samozřejmě jednodušší auta s automatem. No a je to i rychlejší, protože ve chvíli, kdy ta kolona jede sice pomalu, ale plynule pořád v kuse, tak potom ty časy strávený v koloně jsou výrazně kratší. Byť se to jako nemusí úplně vždycky člověku zdát, že to bylo rychlejší, tak je. Na konci, těsně než jsme z toho vyjeli, já jsem neměl, měl jsem telefon v držáku už zase otočený, takže jsem to neměl přichystaný k nějakému natáčení, ale na konci potom před zúžením vlastně, který bylo, nebo před svedením levýho pruhu do toho prostředního, kde byla teda na konci toho levýho prostě taková ta velká blikající šipka, tak nějakých, já nevím, 200-300 metrů před tím, jeden z kamionáků, který byl vlastně ode mě v tom pravém pruhu, tak vjel svým autem na prostředek jakoby na půl. Jel půlkou auta v pravém pruhu, půlkou auta v levém. Udělal to schválně. Zase, když se tohleto někdy stane, tak mnozí řidiči, hlavně teda osobáků, se rozčilujou, stekají, nadávají troubě a nevím co všechno, ale on to udělal právě z toho důvodu, aby se nestalo, že když tam bude 300 metrů prázdných volných, tak se tam najednou nahrnou v tom levém pruhu všechny auta. Pak to zase celý zastaví a stane se, že oba pruhy najednou začnou střídavě stát a popojíždět. Tím, že on najel do toho pruhu jakoby na půl, tak dokázal udržet oba pruhy. Mě to teda jakoby dělat nemusel, jo. Já bych nikam nespěchal. Ale, a já jsem byl ten, kdo je první za ním, teda, jo. Ale tím, že to udělal, tak v podstatě jakoby tam nikoho nepustil dopředu moc a dokázal udržet to, že ten levej pruh jel pořád stejně pomalu, ale plynule. A na té vzdálenosti, řekněme 300 nebo 200 metrů před tou šipkou, se začaly postupně ty kamionáci napravo od nás rozřazovat tak, aby začali zipovat ty dva pruhy. Jo? Myslím si, že by vůbec nebylo od věci, kdyby občas nějaký instruktážní videa, dřív to dělal Besip, já ani nevím, jestli to dneska existuje, možná, že už ani ne, jo. Ale
vůbec by možná nebylo od věci, kdyby nějaký instruktážní videa vznikaly ve spolupráci právě s kamionákama proto, že to jsou řidiči z povolání a je v jejich největším zájmu jezdit po těch silnicích, takže u toho přemýšlej, jo, nebejt zbrklý. Oni čtou situaci daleko před sebou, daleko za sebou, přemýšlej o ostatních účastnících toho provozu tak, že vlastně jsou aktivní i za ně. Ano, můžete namítat, že se někdy stane, že se předjíždějí kamiony v kopcích a vy pak musíte jít na brzdy a tak dále. Je to nepříjemný, občas se to stává. Na druhou stranu, čím víc člověk jezdí, tím víc tyhle ty situace chápe a zase člověk vyježděný čte tu silnici daleko před sebou. Já nekoukám 20 metrů před auto, já koukám půl kilometru před auto, co se děje. Jo, a reaguju s tím autem na tu silnici, kterou vidím v dálce vepředu před sebou. 200, 300, 400 metrů klidně. 500, jo, tam, kde rozhled je. A tohle, když začnete dělat za volantem, tak se vám stane, najednou zjistíte, že na dálnici skoro nemusíte řešit situace, kdybyste museli prudce na brzdy, nebo kdybyste vůbec museli brzdit, jo. Mnohdy stačí, že sundáte nohu díky tomu, že vnímáte tu situaci daleko před sebou, tak mnohdy stačí, že potom sundáte nohu z volantu, to auto mírně, plynule začne zpomalovat a vyřešíte jakou situaci, kdybyste jinak museli brzdit, což je zbytečný, jak proto, že si vlastně opotřebováváte brzdy, tudíž budete muset dřív servisovat, tak i proto, že při každém tom brždění se do vzduchu uvolňuje jemný prach, který vzniká právě tím, jak se třou brzdové destičky o vlastně brzdový kotouče. Nevím, jak je to dneska, dřív v tady tom býval i azbest, což je karcinogen, co je součástí destiček dneska, já nevím, ani jsem to neměl nějak už zjišťovat, že je ale jasný, že každý zbytečný takhle jemný prach poletující vzduchem nám všem zbytečně škodí, to je zase celkem zřejmá věc, jo? Takže já neříkám, že člověk musí být extrémista tím uvažováním za volantem a že se má bát sahnout na brzdy, to ne, ale prostě ve chvíli, kdy brzdit nemusím a vyřeším tu situaci, já jsem třeba teďka sundal nohu z plynu, ten kamion nějak přede mnou lehce problikává brzdama, no tak jsem sundal nohu z plynu, nechávám to dojíždět, silnice se mírně zvedá do kopečka, pak místo pětky dám čtyřku, no, teďka si podřadím na čtyřku a je to, mám to vyřešený, nemusel jsem brzdit vůbec, jo, a je to plynulý, ten chlap za mnou se na mě nezlobí, je v kamionu, dojel mě na nějakých, já nevím, 3-4 metry, teď už se mu zase vzdaluju, jo, a netroubí a nebliká, protože to chápe, jo, všimněte si jedné věci, že třeba když si sednete do autobusu nějaký městský hromadný dopravy, třeba, jo, pokud se nepohybujete jako vyloženě v lokalitě, kde jsou zácpy nebo kde jsou křižovatky prostě jedna za druhou, tak si všimněte, že ten autobusák málo kdy brzdí vyloženě brzdou, jo? Ten autobus brzdí motorem, on má teda takovou brzdu ještě, jako že mají klapku na vajfuku nějak, jo? Že to brzdí tím motorem víc, ale stejně tak se chovají i ty kamionáci. Potom čím míň používám brzdy, tím plynulejší může být ta doprava za mnou. Samozřejmě pokud se tak chovají všichni ostatní. Já jsem měl možnost jezdit po Francii a když člověk přijede poprvé v životě do Francie a zjistí, že na běžný okreskový silnici je maximálka 80 a na dálnici je maximálka 110, tak je z toho celý úplně hotovej, jo? Jako si připadá, ježišmarja, to není možný, nikam nedojedu. Naopak, po jednom, dvou dnech vy zjistíte, že provoz
je tam velmi plynulej, samozřejmě asi záleží taky na tom, v jaké oblasti se pohybujete, ale aspoň 14 dní, který já jsem strávil v Provence a v Camargue, tak byla doprava naprosto plynulá, a to i doprava poblíž velkých měst. A je to o tom, že ty lidi tam jezdí nižšíma rychlostma, ku podivu teda na rozdíl od Čechů, který jsou za volantem opravdu čuňata, tak ty Francouzi to poměrně dost dodržujou. Jo, oni překročí rychlost, tam kde je 80, tak jedou maximálně třeba 83, 4, jo. Celkem opravdu to dodržujou a efekt je takovej, že ta doprava je plynulá a vy najednou zjistíte, že přestože mají nižší rychlosti povolený na těch silnicích, tak nemáte pocit, že byste nějakým způsobem trávili na těch cestách víc času. Prostě ta doprava je plynulá. Konec konců, jednoduchý zajímavý test, který můžete vyzkoušet ve svém autě, je to, že si vynulujete většina takových těch počítačů palubních tu funkci dneska má, že si vynulujete čas strávený v autě jízdou a vynulujete si průměrnou rychlost. Jo. A můžete jezdit svižně, já taky někdy jezdím rychlejc, jo. Neříkám, že ne, pokud ta dálnice je prázdná, OK, když jedete v 5 ráno nebo ve 2 v noci, ta dálnice je prázdná, tak to můžete valit a jede se dobře a můžete jet rychle, jo. Ale ve chvíli, kdy ten provoz houstne, tak ty vyšší rychlosti jsou kontraproduktivní, nemá to smysl, vy vůbec nic nenaženete, jediné, co se stane, že zvýšíte spotřebu pohonej hmot u svého auta a obrzdíte si brzdy, to je celý. A ještě k tomu ohrožujete a nasíráte všechny kolem sebe, jo? V podstatě, vy když si vynulujete průměrnou rychlost a čas provozu, a najedete si nějaký počet hodin, řekněme 10 hodin nebo 20 hodin, to číslo může být na vás, jo. Najedete si prostě hodně svižným tempem, nebo prostě tak, jak jste zvyklí jezdit, vy kdo jezdíte i rychlejc třeba, jo. No a potom můžete udělat stejný pokus s tím, že budete dodržovat všechny rychlosti tak, jak mají být, a budete jezdit plynule, budete číst situaci daleko před sebou, málo brzdit, a pak můžete srovnat výsledný čísla, který vám ten počítač palubní spočítá na průměrné rychlosti. A vy zjistíte s překvapením, že když jezdíte s prominutím rychle jako prase a ohrožujete všechny kolem sebe, tak máte průměrnou rychlost 65, 66, Samozřejmě do toho se počítá i dálnice i okrskovky, jo. To vám to auto za ty čím vyšší hodiny, tím líp. Jo. Když budete jezdit 20 hodin a pak to vynulujete, tak získáte jaksi lepší nebo zajímavější průměr z daleko pestřejších silnic, typů silnic. No a když to potom vynulujete a budete jezdit volnou jízdou, plynulou, tak zjistíte, že průměrná rychlost není 65, ale je 62, jo. Co to je prostě, tak já ujedu za hodinu jízdy v průměru o 3 km míň, 3 km ujedete v autě, když pojedete 60, tak 3 km ujedete za 3 minuty, když pojedete 90, no tak 3 km ujedete za 2 minuty, jo, a co to je za čas, 2 minuty času, jo. A potom ale ty rozdíly jsou takový, že buď prostě dodržuju 100, řekněme 130, 140 a na té okrskový 80-90 a nebo prostě letím jako prase, jezdím 160, 180, rozjíždím to, brzdím, ohrožuju všechny kolem sebe, na okrskový místo 90 jezdím 130, 140. Výsledkem je, že když za třeba 20 hodin, po který to budete sledovat, tak máte potom rozdíl v průměrné rychlosti 3 km, který ujedete za 2 minuty podle předpisů. No to vůbec nemá cenu přece. Takže vůbec by nebylo od věci, kdyby víc a víc lidí se tady nad tím
zamýšlel, mě docela mrzí, že dneska už jako nevznikají ty videa bez sypu, jo. A musím teda říct, že když já jsem dělal autoškolu, a to bylo v roce 93, 92, 93, my jsme to dělali víceméně v průběhu školního roku, tak musím říct, že v té době ty instruktoři tenkrát nás naučili opravdu dobrý a užitečné věci, který jako vyježděný řidič si uvědomuju, že byly opravdu dobrý, praktický, a trošku se bojím, že dneska se to v autoškolách neučí, anebo že se nedbá dost důrazu na to, aby ty lidi to dodrželi. Jo? Vemte si třeba, když pojedete 4 kilometry prostě, nebo 2, to je úplně jedno, 2 kilometry z kopce dolů a jedete večer a před váma jede auto a ten řidič celý ty 2 kilometry stojí na brzdě. Má tam 4 nebo 5 zařazenou a 2 kilometry stojí na brzdě. Vám to svítí do očí, on si obrzďuje auto, dělá to bordel do vzduchu. Jo, nám prostě v autoškole řekli, hele, frajere, na začátku kopce si podřáď, dej tam trojku a nech to, ten motor ti to krásně podrží, nemusíš stát na brzdách, za sebou nikoho neoslňuju, jo. Takových jako praktických dovedností, které se hodí znát a za tím volantem dodržovat, je docela hodně, jo. Kdyby je znalo víc lidí, tak by ten provoz byl bezpečnější a plynulejší. Ten provoz, který není plynulej, samozřejmě zase jako tam jsou nějaký druhotní efekty. Ten provoz, který není plynulej, ale je nárazovej, tak kromě toho, že klade zvýšený nárok na pozornost řidičů, tak taky zároveň unavuje, způsobuje prostě stres. Ty řidiči jsou steklí za volantem, pak se něco snaží dohnat, předjíždějí tam, kde by neměli, zbytečně riskujou, nebo těsně za dopravním omezením, kdy se prostě na dálnici sníží počet pruhů, tak třeba že je to svedený ze 3 pruhů do 1. Potom, když to skončí, tohleto omezení, tak ve chvíli, kdy je provoz plynulej, OK, ty lidi se normálně rozjedou. Ve chvíli, kdy 2 hodiny předtím plynulej nebyl a oni jsou vystresovaný a nasraný, tak si myslej, že je potřeba začít hnedka závodit a těsně za tím zúžením hnedka začnou prostě všichni chtějí být v levém pruhu, všichni chtějí hned z té 80 tam mít 140 nebo i víc a nakonec to skončí tak, že těsně za tím omezením se nabourají jeden do druhého vzájemně, zbytečně úplně. Takže je spousta věcí praktických a užitečných, které by se měly v autoškolách učit, které by ty řidiči měli znát, a ten provoz by mohl být daleko potom bezpečnější, plynulejší, ohleduplnější, lepší, lidi by nemuseli sedět za volantem a být nasraný, ale mohli by být v pohodě a v klidu. No. K tomu by mělo sloužit i tohle video, možná vám to přijde dlouhý, možná se i opakuju, já videa běžně nenatáčím, jo, takže klidně mějte výhrady, jestli k tomu máte nějaké připomínky, klidně mi je napište, nejsem teda zvědavý na hrubý zprostý nadávky, což některý lidi dělají, na to reagovat nebudu, ale jestli máte nějaké konstruktivní připomínky, klidně je pište, budu rád, pokud jste to video zhlídli, když se nad tím zamyslíte, když se pokusíte sami nějakým způsobem začít sami u sebe třeba víc koukat kolem sebe, před sebe, za sebe, což některý lidi ani netuší, že mají zpětní zrcátka, na co je mají použít. Jo. S překvapením najednou zjistí, když už pak na někdo troubí, že jedou po prostředku silnice, jedou 60 a za nima je 20 aut, který chtějí jet. Jo. Takže zkuste se nad tím zamyslet a případně začít víc koukat kolem sebe a přemýšlet i za ostatní. Může nám to všem prospět. Když se vám to líbilo, klidně dejte like, je mi to jedno, jestli jo nebo ne. Spíš to říkám proto, ne, že bych potřeboval pro sebe mít pocit, že jsem dostal hodně lajků, ale myslím si, že když to video bude mít víc lajků, takže bude mít větší dosah a tím větší zase počet lidí se ho zhlídne, zamyslí se nad tím, a to je, proč ho natáčím, jo,
aby se lidi zamysleli nad tou dopravní situací, nad tím, jak se chovají za volantem. Takže čím víc lidí to zlíne, tím budu radši, protože tím je větší šance, že se něco zase trošičku zlepší. Díky za pozornost a mějte se.